Renomé kvalitní práce litoměřického krajového ateliéru Zlatá srnka stále roste a neušlo pozornosti ani nejvyšších představitelů římskokatolické církve u nás. Združení, které se specializuje na výrobu, restaurování a propagaci historických oděvů a především krojů, vede Pavla Hampton, pro kterou se stal celoživotní koníček prací a nyní platí za vyhledávanou odbornici. Po restaurování barokního pluviálu pro biskupství Litoměřické se nyní na ateliér obrátil i kardinál Dominik Duka. Pro arcibiskupství tak Pavla Hampton vytvořila celou sérii oděvů od jáhenských dalmatik až po obřadní ornáty. Posledním oděvem pro kardinála byl pluviál. Původní význam toho slova znamenalo plášť do deště. Samozřejmě do deště se to nenosí, je to takový ozdobný plášť, který se nosí přes kleriku. Klerika je takový černý kaftan z kruflíčky a je to udělané ze surového hedvábí. Takhle vypadá hedvábí, když se odmotá přímo z toho kokonu a dál se nějakým způsobem neupravuje. Takže tohle je vlastně přírodní hedvábí. A tady ty hnědé proužky v tom, tak to je tam, kde byl ten kokon nalepený na té větvičce. Ornamenty na kněžských oděvech mají vždy svůj specifický význam a práce s nimi vyžaduje dobrou znalost liturgie. Ten význam toho designu je takový, že ty, ty sporty našité představují dým stoupající z kadidelnice, a ty křížky malé, to jsou jakoby symboly a modliteb a přímluv, které stoupají v tom dýmu nahoru k Pánu Bohu.